Hej, blábole, pusť hudbu. Provedu. Elfinové udržují věci v pořádku a jsou to oni, kdo proměňují dům v domov. Sladký domov. Ale já nejsem jako ostatní. Rychle pryč odtud. Žádní obyvatelé, žádné problémy. Už jsme skoro tam. Zlato, víš jistě, že je to tenhle dům? Co? Už zas? Děláte si srandu? Zastav se aspoň na chvíli. Co ty mě vidíš? Vidím tě, protože jsem získala tvoji srst. Jo, Finiku, jak to jde s tvými novými hosty? Doufám, že nejsou tak hrozní jako ti předchozí. Byl jsem jeden z nejlepších, dokud si můj dům nepronajali cizí lidi. Pankáči, staré babky. Když dům chátrá, chátrá i Elfin. Musíš se naučit ten svůj hněv ovládat. Ale já se vůbec nezlobím, jsem absolutně klidný. Pachatelé zinscenovali erupci popcornové... popcornového vulkánu. A tohle je jen začátek. Pomůžeš dopadnout hlavního podezřelého. Nabízím ti dobrodružství. Ruku na to? Tlapku, nic tu nenajdeš. Plýtváš mým časem, mám? Můžeš ji očichat? Očichat? Nevěřím, že jsem s tím souhlasil. Sleduj stopu, čichej! Doleva! Spojili se k záchraně svého města. My ten nákladák nikdy nenajdeme. Jen se otoč. Proč? Nic tam není. Tomu já říkám deduktivní technika. Představení začíná! Co mám dělat? Zachránit Kristýnu město nebo sebe? Pust mého člověka! Zachránit Berg může jen velmi odvážná dívka a první elfin detektiv na světě. Spojme své síly! Tenhle elfin válí! Domácí příšerky. Jdeme, Watsone! Pouze v kinech od 28. března.